Keys. Tohle video bude jakoby na náš Mothers Parodies. Yes, a to znamená jako, že budeme ji imitovat z její přítelky, který k ní občas chodí jakože na Oni furt na kafe a furt. No, to je jedno. A prostě tohle bude jakože oni, jak si to představujeme my v našich A lavičkách. přímo myslím, že to taky je. Jo. Jdeme na to. Jdeme na to. Jdeme na Jdeme- to. jdeme- Jdeme na to. Ahoj, ty teda dneska přijdeš, jo? Jsi říkal teda, no super, a za jak dlouho tady asi budeš? Jo, tak za hodinku, jo? Super, tak já se jdu teda to a pak teda, a zazvoň, jo? Venku jsou zvonky, tak zazvoň, jo? Já to uslyším, doufám. Tak puso, jo, pu. Kam já jsem dal na tu voňa? Jo, tady je, no, ale tam toho moc není. Ale tohle je taky dobrý, to je taky dobrý, taková dobrá věc, toto. Já tu moju. Ty vole, co to je? Tady tohle, to, kurva, no, jak se to používá? On už je tady. Ahoj. Ahoj. Počkej, co patou, co To je Full HD LED televizor, to jsem ti donesl pro děcka, aby se měli koukat na nějakou televizi, víš? Jo, Šum na to. super, tohle Dobré. je super, ale děcka nejsi teď doma, chápeš? Jo. Já jsem tady jsem. Jo, vlastní. Jo, tak Ale to máš pro děcka. super, To máš super. dárek pro děcka, hlavně neříkej, že to je ode mě. jasný, skvělý. A normálně jo, tady máš tlačítko, jo. To, já jsem to taky nevěděl. Neblázni, já jsem na tohle úplně pitomá. Já taky, ale taky jsem to nevěděl, podívej se. Jo. Tady máš. To je dobrý, ale on přijde mladý, on se takový věcech vyzná. Jo. Jinak já jsem úplně trefená na palici. A to nevadí, no, hlavně, aby měla ale to máš pro děcka, no. Dobrý. A, Si pojď sednout. jo, vlastní. Tady, si sedni. Jo. A hele, můžu ti něco, sedni si. Jo. A dáš si něco? Ale vodu bych si chtěl vypít aspoň. Cukrem? Jo. Super, tak já to zatím jdu nachystat, ty si tady Jo. sedni. A jo, a počkej, dobrý? Jo. Tak jo. Tak kde je tak dlouhodobý challenge? $29,90, podívejte si. Vlastí. No, co já mu dám? Co já tady mám, že já tady nic nemám a on přijde. Jo, a já jsem tady měla, no, ale to je jedno. A risotto jsem mohla, a tomu nedám. Čekal jsi dlouho? Ne, vůbec ne. Jo, hele, já to mám od babičky, to je z Moravy, protože já jako dělám, že jsem Moravačka, a přitom vůbec Moravačka nejsem. Já vím, jak chápeš, naši no, to ne? jo. No, takže tady to jsem Jo. donesla. Teda můžu aspoň si na to šáhnout? Jo, normálně si dej, jako to tady nikdo nejí, víš? Jo. A tak jsem ti to dala, bo vím, že ty máš takový věci rád. Jasně. Jo. Normálně si Jo, díky. Jo. Kouříš vůbec? Jo, vlastní. Tady se. Co?
Ne, nevíš. Kouříš? Jo, tady se. Tady? Já ty jsi se mi dělal srandu. Ne! Dělej si se mi srandu. A já jsem vůbec nevěděla, že ty je jedno, hele, a jak Jo. si... Jo, určitě si dám, určitě no. Počkej, a ty nemáš svoje? Ty je jedno. Jo. Tak si zapaj jednu. Jo. Jednu. Jo, dobře, jednu. Jednu fakt? Jo, jednu si dej. A hele, a jako líbím se ti, co? Jo, jsi nádherná holka, jasně. Jo? No, ty jsi mi taky vždycky jako jsem tam líbil. Jo, tak po 5 dětskách určitě vypadáš dobře, jako. Já mám děcka. Jo, já mám děcka! Jo. Mám děcka 4, no. Jo. Jsou, Ty? jo, jsou už veliký. Ježišmarja. Já už ani nevidím. Jo, To no. jsou hezký holky, teda, a já jsem tady, víš. Jo. No a co jsem to chtěla, a to auto venku, to je jako tvoje, ten bavoráček? Ta růžová Felicie? Bavorák? Ne. Ne. Tak, Jo, já už taky půjdu. ne, ale nemusím. Nemusím? Ale víš, kdybys, já stejně mě má přijít ještě asi, Jasně, v kolik ti má přijít? no mě má přijít, ty vole, návštěva, víš. A jo, jasně, tak já Jo. tu mám asi 4 hodinky a v kolik asi? No, já ti pak zavolám, hele. Ale fakt? No co víš, jo? A ty se na mě vysělíš. Neblázni! Ale já jsem frajer, no. Hele, já už fakt mě přijde návštěva. A, Já nemám tolik času. ale tak nebuď A já jsem se ani moc taková nepřipravila. Ale vlastí přece neblbní, já si za tebou jsem dojel, vole. Jo? Děčkám ti Jo, dám ale já dárek, jsem vole. myslel, jasný, ale já jsem myslel, že máš bavoráka, chápeš? A tak, No to se stane, a tak já si vezmu tu To se televizi, stane, no. Já to si se vezmu- stane. Ale určitě si pak můžu stavit, že jo? Jasný, že Jo, určitě. Jasný. A tak ale, když jsi taková Jo. dobrá, tak já si vezmu zpátky televizu, jo? Protože já si, vole, páchám dole. Počkej, já myslela, že to si je pro děcka. Ne, není, já si dělal jsem, vole. Ale kámo, já myslel, že to je pro děcka moje. Děcka, chápeš? Ne, není. Aha. A navíc tě nevidím ani. Tak si jdi. Čau. Jdi si. Je tam zima, ale... Jdi si.